všichni moji milí, přeji vám krásný den. Dneska si uháčkujeme tuhle krásnou dečku. Uháčkujeme si ji v šedé barvě. Je to příze Sněhurka, 100% bavlna. A budeme potřebovat háček a nůžky. Tak uháčkujeme pevné oko a uděláme 6 řetízkových ok. Tak. A spojíme do kroužku. Do toho kroužku uháčkujeme 16 dlouhých sloupků. Takže 3 řetízková oka, která nám nahrazují jeden dlouhý sloupek. Nahodíme, píchneme do kroužku a uháčkujeme dlouhý sloupek a zase nahodíme do kroužku a dlouhý sloupek. Takže teď mám 3. Čtyři, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a 16. Tak, to je první řada. A teď se připojíme na začátek. Takže píchneme do horního řetízkového oka a pevným okem spojíme. Tak, budeme pokračovat následovně. 3 řetízková oka, které představují jeden dlouhý sloupek. Píchneme vedle a uháčkujeme druhý dlouhý sloupek. 3 řetízková oka a další dlouhý sloupek do další dírky a další dlouhý sloupek a opět 3 řetízková oka, dlouhý sloupek do dalšího očka, další dlouhý sloupek a zase 3 řetízková oka. Dlouhý sloupek do dalšího oka, dlouhý sloupek a 3 řetízková oka. A takto pokračujeme až na konec řady.
2 dlouhé sloupky, tři řetízková oka a poslední 2 dlouhé sloupky. A teď 3 řetízková oka a připojíme se do horního řetízkového oka na začátek řady. Pokračujeme třetí řadou. Uháčkujeme 3 řetízková oka, které nám nahrazují jeden dlouhý sloupek. Další dlouhý sloupek píchneme do toho samého oka v předcházející řadě. Takže jsme uháčkovali 2 dlouhé sloupky do jednoho oka a jeden dlouhý sloupek uháčkujeme do dalšího oka. Bude následovat 7 řetízkových ok. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Do dlouhého sloupku v předcházející řadě uháčkujeme 2 dlouhé sloupky. Takže jeden dlouhý sloupek a druhý dlouhý sloupek v jednom oku a do dalšího dlouhého sloupku jeden sloupek. Takže my jsme ze 2 v předcházející řadě udělali 3. Tak zase 7 řetízkových ok, 5, 6, 7 a dlouhý sloupek do následujícího oka a vedle něj hned druhý. A další dlouhý sloupek do dalšího oka. A zase 7 řetízkových ok. A zase 2 dlouhé sloupky. Jeden dlouhý sloupek a 7 řetízkových ok. Dva dlouhé sloupky. Jeden dlouhý sloupek a 7 řetízkových ok. A háčkujeme až na konec řady. Takže zase 2 dlouhé sloupky, jeden dlouhý sloupek a 7 řetízkových ok. Ještě jednou. A poslední. 2 dlouhé sloupky, jeden dlouhý sloupek
a 7 řetízkových ok. Tak a teď se připojíme na začátek řady pevným okem. No a máme třetí řadu hotovou. Teď bude čtvrtá řada. My budeme háčkovat obloučky tady v řetízkových okách a musíme tu niť dostat sem do toho obloučku. Takže popojedeme pevnýma okama přes jedno očko, protáhneme druhý očko, protáhneme. A už jsme v obloučku. A v každém obloučku uháčkujeme 10 dlouhých sloupků. Takže 3 řetízková oka, které nám nahrazují jeden dlouhý sloupek. A háčkujeme vždy pod ten řetízková oka, takže 2 počítáme. Druhý dlouhý sloupek, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý a desátý. Takže máme v obloučku 10 dlouhých sloupků. Teď uděláme jedno řetízkové oko a dalších 10 sloupků do dalšího vějířku. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A teď zase jedno řetízková oko a zase 10 dlouhých sloupků do vějířku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Zase jedno řetízkové oko a můžete pokračovat sami až na konec řady. A sejdeme se tady na konci. A jsme na konci řady. Takže uháčkujeme jedno řetízkové oko a přichytíme se do vrchního řetízkového oka na začátku řady. No a vzniká nám krásný střed. Střed dečky. A teď budeme háčkovat dál.
Takže už máme uháčkované 4 řady. A teď jdeme háčkovat 5. Protože musíme začít přímo ve středu, tak vypárám to jedno očko, který jsem tady udělala. Takže píchnu sem do posledního očka, udělám volnější pevné oko a krátkým sloupkem píchnu dovnitř. A je to perfektní. Takže teď si uháčkujeme 5 řetízkových ok. 2, 3, 4, 5. Vynecháme 3 dlouhé sloupky. 1, 2, 3 a píchneme až do 4. Takže 1, 2, 3. A my píchneme do 4. a tam uděláme krátký sloupek. Teď uděláme 3 řetízková oka. Vynecháme 2 dlouhé sloupky a píchneme do 3. A tam uděláme krátký sloupek. A zase 5 řetízkových ok. 1, 2, 3, 4, 5. A krátký sloupek do dírky v předcházející řadě. Ano, takže jsme udělali na začátku krátký sloupek, 5 řetízkových ok, krátký sloupek, 3 řetízková oka, krátký sloupek a 5 řetízkových ok. Tak, pokračujeme další vějířek. Takže 5 řetízkových ok, vynecháme 3 dlouhé sloupky a píchneme až do 4. A uháčkujeme krátký sloupek. 3 řetízková oka, vynecháme 2 dlouhé sloupky, píchneme až do 3. a zase krátký sloupek a 5 řetízkových ok a krátký sloupek do prostoru mezi. Takže zase 5 řetízkových ok, vynecháme 3 dlouhé sloupky, píchneme až do 4. Tam uháčkujeme krátký sloupek, 3 řetízková oka, vynecháme 2 dlouhé sloupky, píchneme do 3. Uháčkujeme tam krátký sloupek a zase 5 řetízkových ok a krátký sloupek do mezery mezi vějířky. Tak ještě jednou. 5 řetízkových ok, vynecháme 3 dlouhé sloupky, píchneme až do 4. a tam uháčkujeme krátký sloupek, 3 řetízková oka, vynecháme 2 dlouhé sloupky, píchneme do 3. a tam uháčkujeme krátký sloupek, 5 řetízkových ok
a krátký sloupek mezi jednotlivé vějířky. Tak a můžete pokračovat až na konec řady. Tak je před námi poslední vějířek, takže 5 řetízkových ok, raz, dva, tři do čtvrtého dlouhého sloupku, krátký dlouhý sloupek, 3 řetízková oka, vynecháme 2 a do třetího uděláme další krátký sloupek. A teď se budeme připojovat následovně. Uděláme 2 řetízkový oka a připojíme se dlouhým sloupkem takže nám háček zůstane v obloučku. No a teď správně by tam měl být dlouhý sloupek, ale protože jsme na začátku, tak uděláme 3 řetízková oka místo dlouhého sloupku. Dalších 5 řetízkových ok. A teď dlouhý sloupek do následujícího obloučku. A zase 5 řetízkových ok. A dlouhý sloupek do následujícího obloučku. A zase 5 řetízkových ok. A dlouhý sloupek do následujícího obloučku. 5 řetízkových ok. A dlouhý sloupek do následujícího obloučku. Až na ten začátek je tato řada velmi jednoduchá, protože pořád děláme 5 řetízkových ok a dlouhý sloupek do následujícího obloučku. Takže pokračujeme až na konec řady. Takže dokončujeme 6. řadu. Udělám si 5 řetízkových ok. Dlouhý sloupek do posledního obloučku. Pět řetízkových ok. A teď se připojím vlastně do toho dlouhého sloupku, takže do třetího řetízkového oka. A 6. řada je ukončená. Tak, teď budeme háčkovat 7. řadu. Takže uháčkujeme 3 řetízková oka, která jsou vlastně jako dlouhý sloupek. 2 řetízková oka a dlouhý sloupek do toho samého oka.
teď uděláme jedno řetízkové oko a krátký sloupek do obloučku. Jedno řetízkové oko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízkový oka, dlouhý sloupek do toho samého, jedno řetízkový oko a krátký sloupek do obloučku. Krátký sloupek, řetízkový oko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízkový oka, dlouhý sloupek opět do toho samého dlouhého sloupku, jedno řetízkový oko, krátký sloupek do obloučku a zase další. Jedno řetízkový oko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízkový oka, dlouhý sloupek do toho samého dlouhého sloupku, jedno řetízkové oko a krátký sloupek do obloučku. Už si to pamatujete? Nevadí, tak ještě jednou. Jedno řetízkový oko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízkový oka, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, jedno řetízkový oko a krátký sloupek do obloučku. Jedno řetízkový oko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízkový oka, dlouhý sloupek do toho samého dlouhého sloupku, jedno řetízkový oko a krátký sloupek do obloučku. Takže práce vypadá takhle. Ještě jednou. Jedno řetízkový oko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízkový oka, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, jedno řetízkový oko a krátký sloupek do obloučku. No a můžete pokračovat až na konec řady. Jsme na konci řady. Takže jedno řetízkový oko, dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, 2 řetízkový oka, dlouhý sloupek do toho samého dlouhého sloupku, jedno řetízkový oko, krátký sloupek do obloučku, jedno řetízkový oko a teď se připojíme do 3. řetízkového oka na začátku řady. A teď do těchto vějířků malinkých budeme háčkovat další vějířky.
Takže aby jsme se dostali do prostřed, tak se uděláme pevné oko a uháčkujeme dlouhý sloupek, dvě řetízková oka, dlouhý sloupek dovnitř a teď 5 řetízkových ok. A zase dlouhý sloupek do vějířku. Dvě řetízková oka a dlouhý sloupek do vějířku. A 5 řetízkových ok. A opět do vějířku, vějířek, dlouhý sloupek, dvě řetízkový oka a dlouhý sloupek, 5 řetízkových ok dlouhý sloupek, dvě řetízková oka a dlouhý sloupek. A zase 5 řetízkových ok a vějířek do vějířku. A pokračujeme až na konec řady. Tak jsme na konci 8. řady, takže 5 řetízkových ok, dlouhý sloupek do vějířku, dvě řetízkový oka, dlouhý sloupek do vějířku, 5 řetízkových ok a teď se přichytíme do 3. řetízkového oka na začátku řady. Tak. No a 10. řadu budeme dělat ještě větší vějířky ve vějířkách. Takže nejdřív se dostaneme do vějířku pevným okem. A teď tady budou 2 dlouhé sloupky, takže 3 řetízková oka, která nám nahrazují dlouhý sloupek. Další dlouhý sloupek, takže jakoby 2. 2 řetízková oka a 2 dlouhý sloupky do toho samého vějířku. A druhý. Teď bude krátký sloupek do obloučku a zase 2 dlouhé sloupky do vějířku. 1, 2, 2 řetízková oka a 2 dlouhé sloupky do toho samého vějířku.
krátký sloupek do obloučku a další vějířek, 2 dlouhé sloupky, dvě řetízková oka a 2 dlouhé sloupky, a krátký sloupek do obloučku. A naposledy 2 dlouhé sloupky, dvě řetízková oka, 2 dlouhé sloupky a krátký sloupek do obloučku. A pokračujeme až na konec řady. Takže jsme na konci 9. řady. Takže uděláme poslední vějířek do vějířku, 2 dlouhé sloupky, dvě řetízková oka, 2 dlouhé sloupky, krátký sloupek do řetízkových ok a teď se zase připojíme do horního řetízkového oka. Pevným okem. No a teď budeme zase háčkovat vějířky ve vějířkách, takže se musíme dostat sem do té mezery, takže pevným okem projedeme první dírku a teď už jsme pod těma řetízkovými okama. No a tady bude řada úplně stejná. No a tady budeme dělat stejný vějířek. Takže 3 řetízková oka, dlouhý sloupek, 2 řetízková oka a 2 dlouhé sloupky. A mezi jednotlivými vějířky bude tentokrát 5 řetízkových ok. 1, 2, 3, 4, 5. A zase do vějířku vějířek, takže 2 dlouhé sloupky, 2 řetízkový oka, 2 dlouhé sloupky a 5 řetízkových ok. A zase 2 dlouhé sloupky, 2 řetízková oka, 2 dlouhé sloupky a 5 řetízkových ok. Dva dlouhé sloupky, 2 řetízková oka, 2 dlouhé sloupky a 5 řetízkových ok.
A takto pracujeme až na konec 10. řady. Jsme na konci 10. řady, takže udělám 5 řetízkových ok. Vějířek do vějířku, takže 2 dlouhé sloupky, 2 řetízkové oka, 2 dlouhé sloupky, 5 řetízkových ok. A teď se připojím na začátek řady zase do 3. řetízkového oka. Pevným okem. No a teď budeme zase háčkovat vějíř ve vějíři, takže zase se potřebujeme dostat sem do obloučku. Takže zase pevným okem popojedeme, chytneme první řetízkový oko a protáhneme a teď už pod řetízkový oka a protáhneme a jsme ve vějířku. A teď budeme háčkovat takovýhle vějířek. Uděláme si 3 řetízková oka, který představují dlouhý sloupek, další dlouhý sloupek dovnitř do řetízků a teď pikotku. Takže 4 řetízková oka a přichytíme pevným okem. A další dlouhý sloupek. Teď 1 řetízkový oko, dlouhý sloupek, pikotku, takže 4 řetízková oka, která přichytíme pevným okem a 2 dlouhý sloupky. 1 a druhý. Takže takhle bude vypadat náš vějířek. Zde přichytíme krátkým sloupkem a pokračujeme dalším vějířem. 2 dlouhé sloupky, teď pikotku, což znamená 4 řetízková oka, která přichytíme pevným okem a 1 dlouhý sloupek, řetízkové oko, 1 dlouhý sloupek, pikotku, takže 4 řetízková oka, která chytneme a 2 dlouhé sloupky. Krátký sloupek do obloučku a další vějíř. 2 dlouhé sloupky, pikotku, přichytíme
a dlouhý sloupek, řetízkový oko, dlouhý sloupek, pikotku, přichytíme pevným okem a 2 dlouhé sloupky. A krátký sloupek do obloučku. A naposledy 2 dlouhé sloupky, pikotku, přichytíme pevným okem a dlouhý sloupek, řetízkové oko, dlouhý sloupek, pikotku, a 2 dlouhé sloupky. A krátký sloupek do obloučku. Tak. Můžete pokračovat až na konec řady. Tak jsme na konci 11. řady. Uděláme si poslední vějířek. Takže 2 dlouhé sloupky. Pikotku. Kterou připojíme pevným okem. Dlouhý sloupek. Řetízkové oko. Dlouhý sloupek. Pikotku. Připojíme. A 2 dlouhé sloupky. Krátký sloupek do obloučku a připojíme se na začátek řady pevným okem. Tak a teď musíme práci dostat sem do prostřed vějířku. Tak pojedeme pikotkou, pojedeme za pikotkou. Další pevné oko. A už jsme uprostřed vějířku. Tak uháčkujeme 3 řetízková oka, která představují dlouhý sloupek, a 9 řetízkových ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
teď uděláme dlouhý sloupek doprostřed vějířku. Takže nahodím a do vějířku dlouhý sloupek. A teď zase 9 řetízkových ok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a dlouhý sloupek doprostřed vějířku. Devět řetízkových ok. A dlouhý sloupek doprostřed vějířku. No a takhle háčkujeme až na konec řady.